Západočeská galerie v Plzni připravila výstavu obrazů, která každému napoví, kdy si umělci začali uvědomovat, že jsou samostatná skupina ve společnosti. Ukazujeme vlastně takový vlastně až pranýř, na kterým se mohl umělec objevit v rámci té veřejné kritiky nebo před anonymním publikem. Ale v kontrastu s tímto ukazujeme vlastně nějaký intimní kout ateliéru, to tvůrčí prostředí, inspiraci, kterou mohl ateliér umělci nabídnout, nějakou intimitu, jako je například ten obraz za mnou ze sbírek Západočeské galerie, návštěva v ateliéru, obraz, který se na první pohled zdá, že je nějakou fotografickou momentkou, ale v druhém plánu je na něm řada klíčových momentů, které odkazují i k dějinám uměním starším, než bylo 19. století. Tuto výstavu dokumentuje i publikace, která jde do hloubky tématu mnohem více než samotné obrazy. Knížka prezentuje texty přibližně 20 autorů a tím pádem se toho tématu dotýká ze širšího pohledu. Jsou tam texty, které se zabývají koncem 18. století, kdy vlastně se velmi zásadně proměňuje pohled na umění jako nápodobu směrem k ocenění toho pólu umělecké obrazotvornosti. K tomu patří i nástup autoportrétů. Ty byly v 19. století velmi rozšířené a díky nim dnes víme, jak někteří umělci vypadali. Sebepojetí umělce, jeho znázorovňování jako mistra třeba, nebo naopak jako někoho, kdo je na okraji společnosti, nebo zájemný portrét umělecká komunita. A tou poslední kapitolou je umění ve veřejném prostoru, alegorie ve vztahu třeba k budovám Národního divadla nebo Rudolfína. Západočeská galerie v této souvislosti ukazuje i svoji nejnovější akvizici. Skvělého obrazu Hippolyta Soběslava Pinkase a jeho kout z pařížského ateliéru, kde působil. Obraz, který koupila instituce v lednu. Najdete ho ve výstavní síni v Pražské ulici až do 9. června. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.